Brolok. Detektiv Norman, můžu si přisednout? Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky.
Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádnej ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádnej Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Bejval jsem taxikář. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou ránu. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nežví a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře poslouchej. Ano, Pauli. Musíme se třást ty hajzly za náma, jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Ale proč je s náma na to, amen? Na koukni, hotovo, na skle. Zabiju vás! Pochutnejte tohle! Same, sílej! Sílej! Teď jsem je poslal na párek, chlapce. Cílí vás na hadry! Přidej, jestli se z toho chceš dostat se zdravou kůží! Neboj se, pracuju na tom, Pauli. Můžeš trochu přidat! Pracuju na to. Zabiju vás! Tak rozcílím vás na hadry! Kurva, skrčte se! No prdele. A to jsem tudy. Pochutnejte tohle! Asi to nedám. Ustřelím vám palice! Nemůžeš trochu přidat! Pracuju na tom! Pochutnejte tohle! Sejmi je samé! Já tady počítal s nějakou tramvají, no. Tak se bohužel neukázala. Jedu zprava, zleva. Ustřelím vám palice! Do prdele, je s náma konec! Dobrý, není. Zabiju vás! Hele, Palermo. Jakože mají 6 a 27 životů, to není úplně jako moc. Jo. Tady je mapa tabem, OK. Skvěle, máme je z krku. Easy. Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru.
Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Dobrý, já už vím, kde jsem, Polí, není problém. Jo, já už tady vyznám, jako doma, úplně v pohodě, jo, tady prostě pojedu, pokolik chceš jít pomalej, což dává smysl celkem, a zkoušet jako prase. A jako jediný, co se nabourat, protože sama, že Polí má 6 životů. Jo, ten blondiák je sám, by the way, vlevo dole, když se to nepoznal, jo. Tak jo. Jak se máte? Jaký je klid tady? Pa-pa-ra-pa-pa. Jedu si jen jako král. Pa-pa-ra-pa-pa. Tohle neokomentuješ, Paulí? Tak jo, tak dobře, tak já jedu dál. Není se čeho bát, Paulí. V klídku. Mám to plně pod kontrolou, nic se vám nemůže stát. Protože teďka jsem se nedávala bacha na uličku z toho remake, protože tady je v remakeu ulička doprava a ona v originálu není. A to takhle otočím, že jo. Víte? Takhle se otáčí auto. Protože zabočí doprava, tak musí zatočit doleva, otočit se a jste tam. Easy. Já se fakt bojím o ty životy sama, protože to je fakt jako nemilé. Dobrý. Vybral jsem to. Tak můžu pokračovat. Pohodinda. Tak jo. Takhle půjdu. Hovado! Ty jsi hovado. Co na mě řveš, ty hovado? Je tady to mi chybělo. Och jo. Jste dokonalá hra. Jedeme už nějak dlouho, ne? Jo, to pro 2 minuty. Jako když jsem byl menší, jak jsem vůbec nevěděl, kudy mám jet. Ježiš, jsem úplně někde jinde, co děláš, kámo. Dobrý, easy, jsem tady. A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Paulí. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci. Za slušný peníze. Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí.
Lepší být chudý a živej, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychlejc půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné.